Posloucháte podcast Science Talk z přírodovědecké fakulty UEP. S vámi je dnes u mikrofonu Zdenka a Honza. Dnešní host je v naší dosavadní podcastové sérii, řekněme, nečekanou volbou a to v mnoha ohledech. Není z přírodovědecké fakulty na UEP, není z ústí a vlastně se ani nezabývá přírodovědným oborem. A přesto máme dojem, že je toho mnoho, čím může příznivce přírodních věd obohatit. Pavlína Tomášová je projektovou manažerkou ve spravodajství ČT24 a co víc je doktorantka filozofie na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy a rovněž na Filozofické fakultě v Pardubicích, kde jsou jejími hlavními tématy německý existencialismus a především Karl Jespers. Vítej, Pavlíno. Děkuji za pozvání. Pavíno, mohla bys nám přiblížit tvoje doktorantské studium na obou univerzitách. Mm -hmm. a já se teď aktuálně věnuji spíš studiu na Přírodovědecké fakultě. Z toho důvodu, že Přírodovědecká fakulta mi dala prostor a zázemí pro výzkum tématu, který mě dlouhodobě zajímal, a tak trochu jsem se konečně jako našla v něčem a co si myslím, že je ještě zatím neprobádané téma. A, a To je téma českých žen, píšících filozofii nebo tvořících filozofii a na počátku minulého století, možná na přelomu a 19. a 20. století. A, a to téma já osobně považuji z mnoha důvodů za, za extrémně důležité a provázané, hlavně do současnosti, a proto si myslím, že je důležité. A, takže proto ten akcent teď přikládám tedy k tomuhle. Nicméně v těch pár dubicích, a to si myslím, že je taky zajímavé, a jsem se věnovala Karlu Jaspersovi a jeho filozofii existence. A, Což se zase může zdát, že to jsou dvě témata daleko od sebe, jak souvisí uh, české ženy píšící filozofii na počátku 20. století s Karlem Jaspersem a jeho německou existenciální filozofií. Uh, tak to se může zdát, že to jsou dvě věci, uh, které spolu nesouvisí, ale to, co mě na tom baví, je, že to spolu souvisí podle mě extrémně hodně. Uh, například v tom, že uh, Karl Jaspers se narodil uh, právě na konci 19. století, takže se bavíme o časově podobném horizontu jako u těch uh, českých filozofek. Takže si myslím, že ten pardubický doktorát mi vlastně dával nějakou, uh, takový širší kontext vlastně pro to moje uh, historicko-filozofické bádání teď na Přírodovědecké fakultě a i propojování těchto těch dvou zdánlivě nesouvisejících světů mi připadá zajímavý a důležitý. K těm tvým tématům se určitě ještě vrátíme, ale teď by mě zajímalo, jestli bys nám přiblížila tu tvou cestu. A jak se to stane, že se doktorantka z Filozofické fakulty ocitne na přírodovědecké fakultě? Mm -hmm. uh, <laughs> jo, to je taky vlastně zvláštní cesta. Nicméně uh, si myslím, že, že nutně nemusí být tak jako specifická pro mě, uh, protože. Um, Myslím si, že kdokoliv, kdo studuje uh, filozofii na jakýkoliv filozofické fakultě tady v České republice, uh, tak se možná zamyslel během studia nad tím, uh, kde jsou ženy. Uh, my jsme tady neměli žádný český filozofky. Já jsem se sebe sama ptala několikrát během toho mého studia, uh, kde se krosou, nebo oni nebyli, jak je to možné, že žádný nebyli, a kdy teda začaly nějaký první ženy tady u nás psát filozofii. A to byl vlastně ten můj motiv, proč jsem se o tohle začala zajímat. A to mě vlastně i přivedlo na Přírodovědeckou fakultu, protože jsem se začala zabývat první českou docentkou přírodních věd Albínou Dratvovou. A ona byla první docentkou na Přírodovědecké fakultě v Praze, takže to byla osobnost důležitá pro Přírodovědeckou fakultu jako pro instituci. A oni mě právě podpořili tedy v tomhle mém výzkumu a v tom záměru se věnovat tedy tomu tématu. A, takže ta cesta vlastně byla skrze tuhle uh, jednu filozofku přírodních věd, uh, ale zároveň si myslím, že uh, to propojení filozofie a přírodních věd, obecně filozofie a nějakého dalšího oboru, tak to si myslím, že je uh, věc, která se i v historii ukazuje uh, jako zajímavá, a relevantní a opodstatněná. vidíme to na některých filozofech. John Stuart Mill, Niels Bohr, to bylo vše, všechny lidi, kteří, nebo myslitele, kteří se zabývali filozofií, ale nejen filozofií. Takže já si myslím, že vždycky, když k té filozofii přináleží nějaký další obor, když tu filozofii nebo ty metody filozofie, které, které si osvojíme, aplikujeme na něco, na nějaký další obor nebo na nějaký jako předmět našeho zájmu, že to vlastně přináší nějaký nový pohled uh, na věc. Takže já třeba jsem od začátkem zastánce toho kombinovat filozofii s něčím dalším. A proto byla i tahle moje motivace, vlastně jsem se jako ji vnitřně uposlechla, když mě to přiválo na tu přírodovědeckou fakultu, a protože mi to začalo dávat mnohem větší smysl než se zabývat jenom filozofií jako takovou. Přece jenom, jak je pro tebe těžký se prosadit na tom poli těch přírodovědců s tím přístupem k tomu tématu, řekněme, z té pozice filozofky nebo filozoficko-historickým backgroundem? Uh -huh. uh, já tím, že působím na katedře uh, katedře filozofie a dějin přírodních věd, uh, tak tam se, se ty dva obory kloubí vlastně přirozeně dohromady. Takže si nemyslím, že bych tam nějak extrémně musela obhajovat tu svoji pozici. Naopak si myslím, že uh, že to moji kolegové i pedagogové vnímají uh, stejně pozitivně jako já, to, že přicházím s nějakým čistě filozofickým vzděláním uh, a snažím se teda skrze něj interpretovat uh, interpretovat nějaké téma jako české historie, filozofie, uh, takže, takže to vnímám pozitivně. Ale zároveň uh, si myslím, že pořád narážíme na to, že uh, filozofie jako obor je podceňovaná ve společnosti vnímána jako velmi minoritně a nemám ani tak problém s tím, že bych musela to téma obhajovat na fakultě nebo na katedře, ale spíš před nějakou jako širší veřejností, který je potřeba mnohem víc a pečlivěji vysvětlovat, jak se tyhle ty dva obory můžou souviset nebo nemusí souviset spolu a v čem to bádání vlastně může být přínosné, protože se může zdát, že je to slátanina všeho možného a ono tak trochu je, <laughs> ale ale pořád já v tom ten smysl vidím. Mně um, vlastně tohleto spojení té filozofie a přírodních věd připadá hrozně zajímavý, ale chtěl bych vědět z tvého pohledu, jak to vypadá uh, v tý otázce, jak může filozofie pomoct obecně přírodním vědám? Mm -hmm. Já si myslím, že to je právě, právě těma, těma metodama, který, který filozofie má. A, a myslím si, že to, co je tím přínosem, je to, že vlastně filozofie sama sebe popisuje jako nějaký obor, který se zabývá všema oborama a zároveň sebou samým. Že je taková jako všeobjímající pro ty, pro ty ostatní disciplíny. A vlastně jako i původně spousta dnešních oborů a disciplín vychází z filozofie. Takže to si myslím, že, že je to, co pojí tyhle ty věci dohromady. A zároveň, co si myslím, že je důležité, je to, že vlastně... Uh, to, jak uh, filozoficky uh, se snažím zpracovávat to téma, nebo i historicky přírodovědné téma, protože Albína Dratovala byla docentka přírodních věd, což znamená, že se zabývala přírodovědeckými tématy, uh, taky etickými, pedagogickými. Ten její uh, záběr byl dost široký, což vychází z toho, že byla středoškolská profesorka. Jo, tak uh, si vlastně myslím, že, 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 to, ten přínos spočívá i v tom, v nějaké jako aktualizaci těch myšlenek, že, že mi nejde jenom o to vlastně interpretovat její přírodovědné myšlenky tehdy, ale i o to o, zasazovat to do nějakého kontextu. A to téma si myslím, že je hodně jako genderově, dejme tomu feministicky, a laděné. Uh, a to nemyslím v tom pejorativním slova smyslu. Myslím to tak, že uh, to, že se budeme zabývat tímhletím obdobím a tímhletím tématem i třeba skrze právě uh, přírodní vědy, může přinést nějaké porozumění pro stav dnešní společnosti a pro to, jak například vypadá uh, dnešní zastoupení žen a mužů uh, na univerzitách nebo na poli výzkumu a vývoje. Tohle téma určitě se taky ještě k tomu vrátíme, ale já jsem se teď ještě zamyslela, protože si sama zmínila slovo etika. Myslím si, že etika je součástí filozofie a že to je vlastně něco, co možná v dnešní vědě je trochu upozaďováno nebo možná tomu není věnována pozornost, jak by měla, zejména potom v přírodních vědách. A že vlastně mi přijde, že ta filozofická nadstavba může docela srozumitelně širší veřejnosti popsat, co se vlastně právě odehrává na poli toho nějakého technologického vývoje společnosti, posunu nějakého poznání, a že vlastně tahle reflexe je docela potřeba a není podle mě věnováno tolik pozornosti, jak by mělo, a tak, aby byla, byla srozumitelná ta věc široké veřejnosti. Mm -hmm. No a právě i na tohle třeba částečně odpovídá Albína Dratvová, protože ona napsala ve 40. letech knihu Etika tvůrčí práce, kde se zabývá právě i tématy, jak těžký je být v tehdejší době vzdělancem, pedagogem, co se vlastně právě děje jako na poli toho výzkumu. A napsala taky třeba knihu Smutek vzdělanců, kde se snaží nějakým způsobem analyzovat tu tehdejší dobu a narážet na to, co je problém tehdejší vzdělanosti. Takže se to téma dotýká vlastně i jako pedagogiky, protože ona měla právě tím si to její zaměření bylo tak široký, že vlastně propojovala ona sama tady tyhle ty, uh, obory dohromady. Takže jako například etika a vědecká etika bylo něco, co jí samotnou taky hodně zajímalo. A to je zrovna zase téma, které by mělo být širší veřejnosti interpretováno možná mnohem podrobněji, protože na jednu stranu se spílá, že úroveň kvality vzdělání klesá, a já teď tady budu mluvit za tu univerzitu, ale my se o tom často s kolegy bavíme, že na jednu stranu je na nás extrémní tlak v tom, že vydělat si musíme projektama, Což kdo se s tím setkal, tak ví, že je to časově poměrně náročné a výstupem musí být zpravidla články publikované v zahraničí a není to úplně jednoduché takový článek dát dohromady. Ale na druhou stranu pak už nezbývá člověku tolik energie věnovat se skutečně těm studentům tak pečlivě a vymýšlet pro ně, nebo vymýšlet pro ně, to zní hloupě, ale dát nějakou přidanou hodnotu té výuce. A na to už nezbývá moc času a energie, takže bych určitě uvítala, kdyby i taková témata zaznívala víc v rámci veřejnosti, aby se na nás nenadávalo, že jsme jenom kampusoví povaleči. <laughs> to určitě si nikdo nemyslí. <laughs> <laughs> Ale tak tam zase, zase si myslím, že na tom je dobře vidět, kam se ta doba posunula, jo? protože v době. Tvůrčí práce Albíny Dratový se napsaly impactové články a neřešilo se, kdo je v jakém výzkumném týmu a kdo zrovna podává Gačerta gauk a podobné věci. A t -t -t Tento akademické prostředí tehdy fungovalo vlastně dost odlišně od toho, jak funguje dnes. A ty struktury byly mnohem uzavřenější. A, a takže si myslím, že nej, nejsem si úplně jistá, jestli a, její etika tvůrčí práce ze 40. let je a, nějak extrémně jako aktuální knihou a, pro dnešek v tomhle kontextu, ale co si myslím, že pojmenovává problémy a to třeba najdeme i právě u toho Karla Jasprese, který se taky hodně zabýval otázkou vzdělání, napsal knihu Idea univerzity, třikrát ji přepracoval a vydal. Um, že tam vlastně narážíme na nějaké prvky, které by se mohly zdát, že jsou shodné pro tehdejší dobu i pro dnešní dobu. A to je právě nějaký stav vzdělanosti, uh, i podmínky té práce, i, i nějaké jako osobní naladění a osobní motivace toho daného výzkumníka, který samozřejmě taky prochází uh, nějakým vývojem, nějakou skepsí, uh, deziluzí, potřebuje nějakou motivaci, není za to dobře ohodnocen. Uh, takže tam si myslím, že pořád uh, se bavíme o tom, a vybírat uh, některé motivy, a tak samozřejmě taky není jako úkolem, mým úkolem není si jenom vybírat motivy, že jo? mým úkolem je zpracovat to téma, ale pro mě osobně je třeba zajímavý vybírat ty motivy, které se dají právě dát do kontextu dneška a nějakým způsobem je vytáhnout a ukázat to, co, kde je to pojítko mezi tehdejší dobou a dnešní dobou. Mě v tomhle ohledu u těch tvých článků, který pojednávají o práci Jesprse, Zaujalo vlastně to, že on mluví, nebo potaž ty mluvíš o technologických změnách, které jako ovlivňují i sociální strukturu nebo chování lidí a možná zpětně i nějaké instituce, pravidla hry, které jsou pro tu společnost charakteristický. A myslíš, že to takhle jako funguje univerzálně, vždycky jako když to zase dám do té roviny vztahu filozofie mm. a přírodní vědy že na začátku jako bývá obvykle ta technologická změna, která pak až zpětně startuje jako společenský změny? Mm -hmm. uh, myslím si, že, že ta, tak u toho jaspre se vlastně je. On, on uh, napsal i takovou, nebo se zabýval takovou zajímavou myšlenkou, což je osová doba. A uh, uh, to, co si myslím, že je zajímavé, je, že... Um, Vlastně on popisoval tady nějaké uh, změny, o kterých třeba ty mluvíš, jako nějaká technizace, byrokratizace společnosti, masovost společnosti. Uh, vlastně na počátku 30. let minulého století. My si dneska myslíme, že uh, že dneska je masová doba, že dneska tady vrcholí kapitalismus, všichni se honí za něčím. A krize vlastně všeho možného, krize institucí, krize státu, krize vzdělanosti, krize politiky, mezinárodní krize, dneska je to samá krize a myslíme si, že, že dneska je vlastně nějaká hraniční doba, že máme podle mě trochu pocit, že, že za chvíli skončí svět nebo že se přehoupneme buď na jednu nebo na druhou stranu, že prostě balancujeme na nějakým lanu, ale... Co je podle mě vtipný, že Karl Jaspers to takhle viděl před nějakými sto lety, jako v Německu, že měl úplně ten stejný pocit, že uh, lidi zapomněli na to, že jsou taky nějaký uh, existence, že mají nějaké jako existenciální potřeby, nejen existenční potřeby. A že společnost není jenom o tom, kdo vydělá kolik peněz, ale že to je nějaká sou náležitost, uh, nějaká solidarita, která je důležitá. Uh, a můžeme si říkat, že to jsou prázdné pojmy, ale jsou to pojmy, na kterých stojí další myšlenky, které potom drží tu společnost ve chvíli, kdy přichází nějaký krize. Tvoří nějakou, uh, řekla bych, třeba odolnost té skupiny, rodiny, státu. Uh, a to on se tehdy snažil tak nějak zdůrazňovat, vlastně ještě jako před druhou světovou válkou. Jo. Takže, takže mm, to si myslím, že i v dnešní době uh, je něco, přesně opět se k tomu dostáváme, co je vlastně jako společný pro dobu před stolety a pro dobu dnes. A to si říkáme, jakou jsme za tu dobu ušli hrozný vývoj, ale vlastně tehdy měli lidi možná dost podobný pocit jako krize společnosti, jaký máme dneska my. Mně právě ty myšlenky, které si v tom článku interpretovala, přišly hodně nadčasový. Jako to, jak tam popisuje něco, co nazval mezní situace, tedy moment, kdy člověk musí obstát v nějaké situaci, aby přežil. A líbila se mi formulace, musí být hoden svého života nebo se zničí. A taky se mi líbilo to nabádání a k účasti v politice, že ta demokracie se si sama o sobě neudělá, neprovede, takže a nebude fungovat. A tak jak bychom si přáli, pokud my sami jako jednotlivci nebudeme um, se účastnit té demokracie, tak to mi přišlo moc pěkný. Jak to vlastně může rezonovat i po stoletech. A zajímalo by mě, jestli ti ty jeho myšlenky ovlivňují, myslíš, v tvém uh, odborném tvoření a stejně tak v osobním životě. Mm -hmm. uh, no já jsem přesvědčena o tom, že vlastně uh, když se, když se um, začtu do jakéhokoliv filozofa a věnuju mu nějaký delší čas, um, tak tak mě to nějakým způsobem ovlivní. Myslím si, že není možný číst filozofii a vlastně se ji jako nenechat ovlivnit. A myslím si, že není možný přečíst od jednoho autora víc než polovinu knih a odejít s pocitem, že tak to ve mně nic nenechalo. Takže takhle vlastně si nemyslím, že to funguje. A pokud se bavíme a, konkrétně o Karlu Jasprosovi, tak to já sama třeba... A, já ho vnímám velmi kriticky. Jo. A to si myslím, že je taky potřeba... A, potřeba zdůrazňovat, že to, že se člověk zabývá nějakým filozofem nebo nějakou filozofkou nebo nějakým okruhem, že to neznamená, že bude jenom interpretovat ty věci, bude je přejímat a bude se z nich brát něco pro sebe a tlumočit to nějak dál, ale že to taky znamená postavit se k tomu kriticky. A, a nejsem jediná, kdo se ke Karlu Jaspersovi staví kriticky. A ten jeho příběh je hodně zajímavý i v tom, že například jako v Německu on není zrovna jako populární autor. Uh, což uh, je zvláštní vzhledem k tomu, uh, když se podíváme na to, že uh, Karl Jaspers byl do nějakého roku 1930, myslím jedna, uh, přítelem Martina Heidegra, filozofa, uh, pak se rozešli právě kvůli tomu, že Heidegger vstoupil do NSDAP a, uh, teď vlastně budou vycházet i Heideggerovi černé sešity, který ho tak trochu usvědčují z toho, že jeho antisemické názory neskončily druhou světovou válkou, ale trvaly pořád dál. A máme vedle sebe tyhle ty dva filozofy, současníky, oni byli blízcí přátelé, oba psali filozofii, oba psali existenciální filozofii, ačkoliv hodně odlišnou. A, a paradoxem taky je, že po druhé světové válce právě Karlo Jaspers psal Denacifikační posudek Martinu Heideggerovi, který, který neprošel denacifikací na univerzitu, se nevrátil. A, a i tak je dneska v Německu a ve světě mnohem čtenější a oblíbenější autor Martin Heidegger hmm. než Karl Jaspers. Když se podíváme, co se dělo v 50. letech a, s knihami, který Heidegger vydával, které se o něm vydávaly, tak a, ta, ta čtenost Heideggera a, rostla. Velmi zvláštní pro mě, vzhledem k tomu, že to je člověk, který teda inklinoval jako k nacismu, a byl jako extrémně pošpiněn, dejme tomu, řekněme, pošpiněn a tady touhletou, touhletou teorií. A vedle toho máme Karla Jasprese, který naopak jeho manželka byla židovka. A on byl apolitický, a zdržel se všech tady těchto těch věcí, riskoval vlastně vlastní život tím, že zůstal v Německu se svojí židovskou manželkou. Takže člověk by si řekl, že je to morálně. Čistší člověk, který ale postupně upadal v zapomnění. Do Česko v Československu byl přeložen až někdy v roce 68. a do dneška tedy není uh, ta jeho filozofie úplně uh, příliš uh, rozpracována. Uh, Heideggerem se zabýváme dneska mnohem víc. Uh, uh, takže to si myslím, že to, jak mě to třeba osobně ovlivňuje, uh, určitě ovlivňuje. Jo, jak říkám, nemyslím si, že je možné uh, si přečíst filozofa a, a jít od něj pryč. Ale stavit se k tomu kriticky. A je dobrý si možná upřímně řečeno říct, že Jaspersova kniha Atomová bomba budoucnost lidstva uh, není, není možná to nejlepší, co napsal. Už vzhledem k tomu, že historie jeho budoucnost, naše historie uh, ukázala, že spousta z těch myšlenek. Uh, nebyla správná a možná taky není úplně nutný, aby filozof psal šestestránkovou knihu, kde se vyjadruje jako k otázkám o SN a k tomu, jaký jak je složení atomové bomby a jak jako funguje vlastně, protože to filozof a těm věcem nenutně rozumí a není potřeba, aby o nich psal. Takže to, co já si z něho beru z Karla Jasperse pro sebe je například právě jeho Filozofie existence. A to, co si můžu vzít do dneška, a to je například a, jeho teorie, filozofie mezních situací, kdy on vlastně, to byl koncept, a, s kterým přišel už Søren Kierkegaard, a, kdy popisuje, co se vlastně s člověkem děje ve chvíli, kdy přichází do nějaké mezní situace. On to popisuje jako zeď, na kterou narazíme, úplně se voní ní Úplně <laughs> se o tu zeď roztříštíme, vlastně, jako máme pocit, že náš svět v tu chvíli skončil. A to se nám stane ve chvíli, kdy nám umře někdo blízký, on to píše v nacistickém Německu, a, takže samozřejmě pro ně to byly nějaké otázky koncentračních táborů, lidského utrpení, a smrt, boj, pocit viny zároveň. A, a to jsou ty chvíle, kdy podle Jaspra se prostě běžíme proti té zdi, od kterou se rozslákneme a najednou nic není a člověk ale musí nějak přežít. Teda taky nemusí, může a zabít se, ale to není asi ta alternativa, o který by Jaspers přemýšlel. Takže on se vlastně snaží zabývat tím, co máme dělat v tu chvíli, co se děje v člověku v takovouhle chvíli, co to znamená pro, pro nás, jako pro existenci, že se nám stanou takovéhle věci, co to pro nás znamená do budoucna v našem životě, že nás něco takového potkalo a je přesvědčen o tom, že nás tyhle ty mezní situace mění nějakým způsobem vnitřně, že se možná i stáváme odolnějšími a možná se stáváme víc autentičtějšími, ať to dneska zní a velmi zprofánovaně tady tohoto slovo. Já se třeba zabývám ve svým výzkumu rozvojem starých průmyslových měst a regionů a tu teorii, kterou k tomu mám načtenou, tak ta je hodně podobná tomu, co ty teď popisuješ jako v tom individuálním měřítku vlastně nebo měřítku jednotlivce, a v tom smyslu, že ta společnost se mění až v závislosti nebo až na základě nějakých kritických momentů, který musí čelit. Opravdu mění, ne jakože technologickým pokrokem, ale spíš myšlením a, a jako změna, změnami postojů. No. Takže je dobrý, že se to prolíná i jako mm -hmm. napříč těma vědama. A mě ještě napadlo k DU Jaspers a Heidegger. Heidegger, že možná ta popularita rostoucí Heideggera souvisí s tím, že přece jenom funguje negativní reklama, na což sází současní influenceři na sociálních sítích, jako třeba Agáta Hanichová, že negativní reklama <laughs> je taky reklama a že možná lidé jsou zvědaví na bizár, tak třeba právě o to víc se chtěli věnovat jemu, protože ta kontroverzní postava je zajímala víc než ten spořádaný jesprs, který tady řešil mezní situace a krizi lidství. <laughs> a že <laughs> bychom tenhle díl podcastu nazvali Martin Heidegger jako Agáta Hanichová. <laughs> to zní jako správný sexy title. <laughs> no. A teď mi chybí no, ten Já si podcast. myslím, že jako v, obecně v i v současné debatě pořád přetrvává ta fascinace druhou světovou válkou a nacismem, že to prostě oblíbený téma, který lidi znají už od základní školy, vlastně docela dobře, jako jeden z významných dějných bodů, o kterých se učili a znaje, tak možná proto tíhnou jako ke známým, ke starým známým postavám, jako no, tak. Ještě jsem chtěla dodat, že mě to vlastně možná inspirovalo k tomu, že pokud budu chtít být významná, čtená a populární, ať v negativním nebo pozitivním smyslu vědkyně, tak musím vyvolávat kontroverzi. Takže to si tady píšu jako poznámku do budoucna. <laughs> a ještě by mě zajímalo, jak se teda stalo, že si se jako studentka dostala k tématu tvorby Karla Jesprse. Co ti k tomu motivovalo, když byl teda, řekněme, méně? méně známý. Hmm. No a to bylo právě to. Já totiž asi inklinuju k těmhle těm jako minoritnějším tématům a to nechci říkat, že Jaspers jako je nějaký minoritní téma, on je to jako je, je významný filozof. A... ale přišlo mi to zajímavé tehdy a přišlo mi právě zajímavé vzít některé ty myšlenky a zkusit je vytáhnout a vytáhnout do současnosti. A napsala jsem o tom bakalářku, který jsem ani sama moc nerozuměla, ale napsala jsem ji. A, a um, pak jsem z toho právě začala vytahovat některé ty věci, a ozval se mi tehdy editor editor České pozice, a, což byla sobotní příloha Lidových novin, která jako hodně rozsáhlá příloha Lidových novin. Bylo to pro takový fančmekry spíš, kdo se chce v sobotu ráno sednout a vypít si čaj a u toho se přečíst ty stránky. Ty, ty články měly třeba jako 12 normostran, když jsem je odevzdávala, což není jako úplně málo vlastně. A, tak se mi ozval s tím, že ho zaujalo to, že se někdo zabývá jaspresem a že, že taky si myslí, že tam jsou nějaké věci, které jsou z dnešního pohledu zajímavé a jestli bych o tom nechtěla zkusit něco napsat. A já jsem si tehdy říkala, uh, co asi tak můžu sdělit české společnosti kálem jaspresem. A trvalo mi opravdu dlouho, než uh, se mi jednak, uh, nevím, jestli se podařilo nebo nepodařilo, ale uh, napsat Článek uh, pojednávající o filozofii s rozumitelným jazykem a uh, je neuvěřitelně těžká věc. To určitě obavíte víte tady z univerzitního prostředí, že když máte napsat nějaký odborný článek, uh, tak uh, člověk používá nějakou terminologii, máte, podle mě každý z nás má nějaký schéma, kterým ty texty zpracovává. A najednou víte, že píšete článek, uh, já jsem si to vždycky představovala tak, že moje babička ty moje texty četla například. A podle toho, jestli jim rozuměla nebo ne, jsem věděla, jestli je to v pohodě nebo ne. A občas mi volal můj táta a říkal mi, to je moc hezký a ta tvoje fotka tam, ale já vůbec nevím, co tam píšeš. A v tu chvíli jsem si říkala, to není dobrý. Vlastně ve chvíli, kdy běžně, běžně, běžný čtenář běžného plátku neporozumí filozofii, Kterou se mu snažíme nějakým způsobem předat srozumitelnějším jazykem, tak jsem tu svoji práci neudělala dobře. Protože třeba i Jaspers, o kterým tady mluvíme, byl přesvědčený o tom, že filozofie je nějaká lidská disciplína, že se to vztahuje k člověku, je to, je to o nás, je to o tom, co se děje nejen uvnitř nás, ne, s, nedělejme z filozofie psychologii, ale že bychom filozofii měli vlastně rozumět nějakým vlastním způsobem všichni. Což tak trochu všichni máme pocit, že filozofii nějakým způsobem rozumíme. Takže tohle pro mě třeba byla i obrovská výzva uh, nějakým způsobem srozumitelně uh, přepsat celkem náročné filozofické myšlenky, uh, tak, aby jim rozuměla širší veřejnost. Uh, a nějaká zpětná vazba je u toho u tohohle samozřejmě hrozně důležitá. Já myslím, že se ti to podařilo, protože jsem přečetla ty články a rozuměla jsem jim. <laughs> Já taky. <laughs> no. <ne. laughs> A to je vlastně pojítko k těm tvým, jak to říct, no prostě osobám, kterými se zabýváš na svém, ve svém odborném působení. Takže Karl Jespres a vedle toho Albína Dratvová. Já jsem si všimla z toho, co jsem o nich od tebe přečetla, že oni byli popul popularizátoři a že považovali za poměrně důležité popularizovat vědu a interpretovat uh, myšlenky, zásadní myšlenky společnosti, takže to jsem v těch osobách viděla jako takové pojítko. Um, půjdeš v jejich šlepích? Mm. Uh, je, vlastně si myslím, že tohle je docela složitá otázka, protože uh, oni spolu mají hodně společného, oni dva. Uh, Paradoxně, se to nezdá, tak máme Albínu Dratvovou tady. Karla Jaspers se narodil třeba o nějakých deset let, myslím, dřív než ona. A, takže se bavíme úplně o, stejné časové, o stejném časovém období, pár set kilometrů od sebe, Československo a Německo. A myslím si, že těch pojitek je mezi nimi hodně. Oba dva se zabývali jako vztahem filozofie a vědy. A zároveň si myslím, že pro oba bylo společný téma pedagogiky vzdělání a, a ta popularizace a, já myslím, že je dobrý tomu nerozumět jako dnes rozumíme popularizaci vlastně možná i hrozně banálně, že si myslíme, že nějaké knihy 10 nejzajímavějších otázek v filozofie, například. například já chápu, že to, jako je že je to čtená kniha, ale nemyslím si, že to je třeba cestou, kterou se, kterou se chceme vydávat a, a to přesně takhle je potřeba nerozumět Jaspersovi a Dratovi, protože to nebyly lidi, kteří by prodávali lístky na stadion a tam řečnili o své filozofii. A co by se možná dalo vyzdvihnout jako jejich společný pojitko na poli, dejme tomu té popularizace, je to, že oba dva vedly rozhlasové přednášky. A to u té Albíny Dratový si myslím, že je vůbec jako speciální, protože ona vedla rozhlasové přednášky ve 40. letech. A v rozhlase v takzvané Půlhodinka pro ženy se to jmenovalo. To byla taková ženská rubrika, kam chodily různé ženy přispívat na téma, jak vychovávat děti, jak se starat o domácnost. A tam chodila i ona. Samozřejmě, to bylo v období nacismu, takže tam chodili, nebo tam byly zvaný hosty pouze, kte, kteří vlastně nevadili tomu režimu, což neznamená, že s ním spolupracovali, ale prostě nevadili. Ale Dretová z nějakého důvodu protože byla apolitická, nevyjadřovala se k těm věcem příliš, a tak nevadila a mohla do toho rozhlasu chodit, těch přednášek tam dala strašně hodně a protože tehdy rozhlas bylo jako jedna z největších platform, jak se šířily informace, tak to byly přednášky hodně poslouchané, které ona tam vedla. A, a myslím si, že právě to je třeba to, jak ona ovlivnila několik generací a nejen studentů, ale i žen a mužů, protože nejen, že byla teda středoškolská profesorka a potom i vyučovala na univerzitě, ale zároveň byla i veřejná intelektuálka. A ona tímhle způsobem vlastně přispívala a do toho veřejného sektoru nějakýma svýma filozoficko-pedagogicko-etickýma myšlenkama. Um, a to si myslím, že, že je nějaký, jako, dejme to popularizační pojítko. Mezi nimi nějaký jako snaha šířit tu filozofii uh, mezi mezi širší veřejnost um, a jestli půjdu v jejich šlépy upřímně uh, <laughs> řečeno doufám, že ne, protože uh, oba dva byly vlastně dost smutný lidi a uh, oba ty životy byly hodně smutný pochopitelně prožili první druhou světovou válku nástup komunismu pro oba dva naprostá katastrofa a uh, ale byly opravdu, jako bytosti byly oba dva hodně smutný, což si můžeme přečíst třeba v deníku Albíny Dratvový. A je to jeden z nejsmutnějších příběhů, ačkoliv by se mohl zdát, že, že je úspěšný, že to byla první docentka na přírodovědecké fakultě. Člověk by čekal, že to je nějaká jasající, emancipovaná žena, co dosáhla toho uznání, ale ona ho vůbec nedosáhla a, a, nakonec zemřela sama v domově seniorů. Bez, bez potomka nikdy se neprovdala a bez přátel. A, takže doufám, že v těchto šlepích nepůjdu. To bych ti samozřejmě nepřála. <laughs> Být smutná je hrozné. jsem smutná celý život a není to jednoduché. Ale pokud se rozhodneš věnovat popularizaci, tak ti budu držet palce. <laughs> Děkuju. <laughs> Tak a teď, když už jsme u té Albíny, tak ty si s ní strávila docela hodně času. Je to tak? Je to tak? Uh, je to tak. Uh, vlastně když, když se na to téma podívám z širšího kontextu. Uh, a nebo naopak možná udělám nej, nejdřív to krátký intro do té dratvový, protože to pak bude dávat větší smysl. Ale já jsem se vlastně rok a půl jsem strávila v archivech tím, že jsem uh, pročítala. A její korespondence, její denník, a, a, různý osobní materiály, jako fotografie, nějaké rodinný záležitosti. Taky jsem se snažila dohledat dohledat nějaký a, žijící příbuzný albín dratový, Strašně krásná práce. Pro filozofa, nebo pro jako studentku filozofie, si sáhnout k něčemu takhle reálnému, jako jít do archivu. Otevřít tam krabici a pročítat si starou korespondenci, to je naprosto neuvěřitelné. Tady jen tak mimochodem vidíme vidíme uh, dopis, část dopisů, který napsala Albina Dratová Miladě Pavlový. Milada Pavlová byla první docentka a první profesorka na Karlově univerzitě. Oni spolu studovali, seznámili se vlastně jako děti. Um, takže jsem a, roka půl strávila v archivech a podařilo se mi sestavit, doufám, aspoň trochu podrobnou biografii, která má teda asi 60 stránek a Albíny Dratvové. A, a, to, proč si myslím, že ona je důležitá, a, je to, že vlastně to nebyl úplně její... Nelze to podle mě vnímat jenom jako její příběh. Nelze to vnímat jako tohle Albina Dratvová a, a to je všechno. A protože se bavíme o nějaké první generaci žen na univerzitách, první generaci, které byly doktorkami, docentkami, později profesorkami, a ta jejich cesta byla strašně obtížná, protože to akademické prostředí bylo výhradně mužské a, a obstát v něm nebylo vůbec jednoduché. Takže to, co si myslím, že je pro mě důležitý a zajímavé, je, že příběh Albíny Dratové. Tak trochu ilustruje uh, příběh, který se týkal ale mnohem většího množství žen. Uh, protože když se na to podíváme z nějakého společenského hlediska, tak uh, Albína Dratvová se narodila v roce 1891 uh, a uh, to bylo tak nějak období, kdy, kdy ženy začínaly studovat na středních školách a, a první, první ženy byly přijaté uh, na filozofickou fakultu kolem roku 1900 ale až do roku 1919 vlastně platil nějaký učitelský celibát, což bylo nařízení, podle kterého ženy, které byly učitelkami, nesměly mít děti, jinak v tom případě museli opustit kariéru a přicházeli o nějakou penzi a vlastně to dost ostrakizovalo. A to bylo období, které se týkalo Albiny Dratvový a všech těchto těch prvních žen, který, který vystudovali hlavně lékařské fakulty, filozofické fakulty, a, tak vlastně stále tady před touhletou volbou. A, vystudovala jsem, protože mě to baví, možná chci udělat nějakou kariéru, ale nesmím mít děti, anebo můžu mít děti, ale nebudu se živit prací a budu závislá na tom muži, ho si vezmu. A i když Albině Dratvový bylo asi 30 let, když ten celibát zrušili, a, tak už jí, ale bylo 30 let, to už není úplně čas, kdy si člověk tehdy někoho našel. A, a to si myslím, že je třeba hodně zajímavý pro ten dnešní kontext vlastně se podívat uh, na, na, ty první ženy a tím nemyslím jenom filozofky, ale tím myslím i lékařky, uh, tím myslím právničky, a uh, farmaceutky. Uh, že ta jejich cesta byla extrémně složitá a že to, ta první polovina uh, 20. století uh, byla, co se týče emancipace žen, uh, vlastně rychlá, přirodová ale stálo to tuhletu generaci žen velký úsilí, protože třeba za období trvání první republiky, za těch 20 let, na Karlově univerzitě získalo do centuru 9 žen, což je strašně málo za 20 let. A jestli si to myslím správně, tak sedm z nich bylo bezdětných, i když děti mít mohly, což vypovídá o tom, před jakou volbou tehdy ty ženy stály. Pro mě docela překvapivý, že zatím stály ještě v této době i ty opravdu tvrdě institucionální nebo formální bariéry, jako ve smyslu zákonů nebo vyhlášek. A je to teda něco, co se promítá i do dnešní doby jako dozvuk tady možná původně jako formální, formálního opovrhování ženami možná, bych to i nazval, a dneska se to promítá jako spíš kulturně společensky do toho, jaké je jaký postavení žen ve vědě nebo obecně ve společnosti. Uh -huh. A to si myslím, že hrozně zajímavá otázka a hrozně se mi tím nahrál, děkuji. <laughs> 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 uh, protože když se na to podíváme v tomhle kontextu, tak uh, první ženy, které mohly uh, mohli studovat uh, na univerzitách, byly na Filozofické fakultě a na Lékařské fakultě. Uh, Dneska, když se podíváme na zastoupení žen na poli věda a vývoj, nebo vývoj a výzkum, tak vidíme, že nejvíc žen je zastoupených v humanitních oborech a na lékařských fakultách. Takže jakoby zůstalo to, kam ty ženy byly připuštěny jako první, tak tam zůstává vlastně jejich největší zastoupení i v dnešní době. Naopak na ČVUT první ženy nastoupily až kolem roku 1920. A hle, kde je, v jakém oboru je dneska nejmenší podíl zastoupení žen? Je to právě technické a přírodovědné obory, jen tak mimochodem. To jsou obory, kde pracuje nějakých 15-25 žen pouze. Takže tady si myslím, že je třeba ta strašně zajímavá souvislost do té historie, že už obory, které tehdy vlastně Hů, mnohem hůř uh, přijímali ženy, to prostředí bylo mnohem konzervativnější, akademické, ty, ty muži nepouštěli ty ženy mezi sebe, tak to vlastně vidíme, že to zůstalo vlastně do dneška, jenom jsme se posunuli o těch 100 let, uh, takže to si myslím, že je nějaký trend, který vlastně zůstává pořád stejný, že, že i dnes je zastoupení žen uh, v oblasti uh, techniky a přírodních věd vlastně nejnižší. Takže myslím, že to vlastně je otázka vývoje, že se to jako bude nadále srovnávat, nebo tam jsou ještě nějaký další jako faktory, které můžou ovlivnit tenhle ten vztah nebo podíl mužů a žen v jednotlivých oborech té Že já vlastně jako nevím, jestli je to tak jednoduchý říct si, že za to může historie. Ne, to určitě není takhle jednoduchý. To, tam je spousta faktorů samozřejmě, který, který to ovlivňují. Ale zároveň si myslím, že třeba co nám to ukazuje, že, že není správný argument, když často slýcháváme, že to je nějaký historický vývoj, tak počkáme, až se to dovyvine a za chvíli to zastoupení bude paritní. No to si myslím, že je úplný nesmysl, protože když se na to podíváme takhle, tak vlastně pokud ten vývoj bude pořád teď stejným směrem, nebo ten, ten, pokud ten trend bude stejný jako je teď, a, tak nějakého paritního zastoupení a, například a, na úrovni profesorka, profesor dosáhneme v nějakém roce 2218, což je za nějakých asi 190 let. Což by znamenalo, že od nějakého zákonu Marie Terezie o školní docházce z roku 1780 k paritnímu zastoupení mužů a žen nás, nám to trvalo 500 let. Budeme čekat 500 let na paritní zastoupení žen a mužů ve výzkumu a vývoji? No nebudeme, že tak, takhle, takhle to není. A to je právě důkaz toho, že to ovlivňuje jako i další a další faktory, ale to už je samozřejmě mnohem složitější otázka. Setkala jsi se buď teda z vlastní zkušenosti nebo o, s nějakou ženou z vědy, o, která by právě byla v situaci, že by měla sama dojem, že se nemůže vědecky rozvíjet, a realizovat v nějakém oboru, protože je žena? Nemyslím si to, že bych byla já přímo svědkem takovéhle situace, ale myslím si, že nemůžu ze svého osobního názoru zobecňovat, protože ty sociologické trendy ukazují jiné věci. A, a, myslím si, že je na zamyšlenou to, a možná to vnímám uh, takhle vlastně optimisticky jako doktorantka, protože jsem prošla magisterským a částečně doktorským studiem. Uh, což ještě ke všemu jsou ta studia, kde je větší zastoupení nebo větší podíl žen. Pořád se bavíme o tom, že uh, magisterský diplom dostuduje 60 žen, víc žen než mužů, a uh, doktorantské studium dostuduje 45 žen. Uh, a, takže možná jsem pořád ještě v té lepší části, protože ten opravdový skok nebo ten propad potom přichází po dokončení doktorandského studia. Tam potom začíná to jako dost brutální snižování nebo ten, ten, podíl žen klesá až právě na tu hranici, že profesorek je 15%. Nemluvě o zastoupení žen v nějakých jako vedoucích vědeckých pozicích. To je úplně asi sedmiprocentní nebo něco takového. Takže to, že já takovouhle zkušenost nemám, možná i značí v, o tom, že jsem v tom trendu ještě jakoby nižším a, a ta mm, vlastně ta, ta dysfunkčnost nebo ta, ta rozdílnost přichází až v nějakém stupni, na kterým já ještě nejsem. To já teď se mi honí hlavou hrozí moc věcí, na druhou stranu mi to dává smysl, protože jestli úspěšně dokončím doktorát, tak si myslím, že nějakou dobu si budu chtít dát, jak se říká, voras, pak třeba někdy do budoucna by se zadařilo založit rodinu, nebudu už nejmladší. <laughs> A... Skoro bych řekla, že si těžko umím představit, že pak ještě budu mít chuť a možná motivaci usilovat o tu habilitaci, co by docentka. Samozřejmě nevím, stát se může spousta věcí, ale jenom tak, jak o tom teď přemýšlím a promítám si to, tak pokud ty ženy přeci jen založí rodiny po doktorátu, tak si naprosto přesně umím představit, že pak už nemají potřebu nebo možná ani. Kapacitu na to usilovat o tu docenturu. A teď nevím, jako jestli řekneme, no a vidíte, takže ty ženy to tak prostě mají, anebo jestli opravdu máme řešit, jak to udělat, aby ty ženy do téhle fáze nedospěly. No, ne, my to právě musíme řešit tak, aby ty ženy do té fáze dospěly a zároveň měly tu možnost se vrátit nebo tu možnost navázat hmm. nebo je podpořit v tom, aby ty možnosti byly. A, protože. Ano, a tohle to patrně bude zatím obrovským a, skokem mezi, mezi doktorantkama, doktorkama a tím dalším stupněm nějakých jako pracovnic. A, že přichází tady tyhle ty biologické potřeby a zároveň a, jsme moderní společnost. Když se vrátíme zpátky k albíně Dratvový, tak opět narážíme na to. Volba, jestli budu dělat kariéru nebo, nebo budu matkou. Budu dělat dobře kariéru, budu dobrá matka, budu dělat špatně kariéru, budu dobrá matka, o tom vyvažování a najednou jsme v diskuzi, která probíhala sto let zpátky vlastně a není jako naším úkolem jako moderní společnosti se spíš zabývat tím, jak nastavit ty pravidla tak, aby to bylo možné, aby to bylo možné dělat částečně dobře na obou těch frontách. Já ženám jednoznačně fandím, ale na druhou stranu, když se setkám s tím, že se bude podávat projektová žádost, a nějaká žena dostane nabídku být součástí týmu v té žádosti. A všichni ví, včetně té ženy, že je to jenom proto, že ten tým zrovna potřebuje naplnit nějaké genderové normy a potřebují to tam vyvážit. A je to jediný důvod, proč je do té projektové žádosti napsána, tak si říkám sakra. To je prostě špatně, jako takhle by se to asi dělat nemělo. <laughs> hmm. A to je taky o tom, o tom vnímání, jako v tomhle případě těch kvót, toho, že, hmm. že vlastně u nás uh, z nějakého důvodu, je to pojímaný takhle a nastavovaný takhle. To ale neznamená, že, že je to nutně jako špatná špatná myšlenka, to nemyslím tenhle konkrétní pří, příklad, ale uh, jo, tak, tak je taky otázka, jak moc do toho zasahovat tímhle způsobem ale možná právě ten vývoj nám ukazuje, že pokud do toho nebudeme zasahovat, tak ten trend bude uh, pomalejší a horší, protože když se podíváme na ty sociologické průzkumy, uh, tak uh, v mezinárodním srovnání je na tom Česká republika zdaleka nejhůř, co se týče zastoupení žen. Jsme na nějakém asi 27% zastoupení žen Evropské průměry, asi 33%. A ta tendence jako je mírně zhoršující se, takže to zastoupení žen u nás má pořád tendenci trochu klesat. Takže myslím si, že na nás, je, no na nás úplně ne, že jo? My, my, jsme ve veliku toho, co se nastaví, ale že je úkolem dnešní společnosti v dnešní době pokusit se nastavit ty trendy tak, aby se začaly obracet. Protože jsme všichni tady z přírodovědných oborů a jsme tady dvě ženy na jednoho muže, což odpovídá tomu trendu, ale... Proto taky mlčím teď dlouhou dobu. Cítím <laughs> trošku na tenkým ledě a přemýšlel jsem vlastně jako o tom, že tady porovnáváme nějakou uh, rodinnou rovinu toho problému, chci být dobrou matkou a zároveň chci být docentkou nebo dobrou vědkyní. A jestli teda, jako je normativním cílem té společnosti umožnit ženě, matce, to stát se i jako prvotřídní vědkyní. Jestli to je ten jako ultimátní cíl, ke kterému bychom měli jako společnost směřovat. Nebo jestli to jako individuálně a měli bychom ty cíle stanovovat na základě potřeb a požadavků těch samotných žen, ale nevím, jestli se jich někdo na to ptal vlastně. No to je právě jako ta náročnost toho tématu. A bylo by hezký zohledňovat individualitu každý ženy a samozřejmě každá žena to má jinak a rozhodne se v kontextu svého života. Ale myslím si, že je lepší mít nastavený ten rámec tak, aby ty možnosti umožňoval, nebo aby ty možnosti poskytoval, s tím, že ta žena se potom v nich individuálně rozhodne, ale ty možnosti má. A co si myslím, že je důležité taky zdůraznit, že a chápu, že se zbal pro, <laughs> promluvit, že to může znít jako nějaké jako protěžování žen a ale na druhou stranu m, nejde o protěžování žen jako žen. Jde o to, že ve chvíli, kdy se zlepší situace žen, tak se zlepší situace mužů, protože uh, žijeme v rodinách, žijeme v nějakých jako, svazcích a na tom se ukazuje třeba i platová nerovnost. Když bude mít žena lepší plat, má rodina lepší plat, zvyšuje se schopnost té rodiny ekonomická. Takže to si myslím, že je i v oblasti vlastně tady, tady toho tématu, jo? Že, že, to není jako zlepšení postavení žen, to přece má být jako zlepšení postavení žen a mužů, to je přínosný pro tu jednotku, pro tu rodinu, pro, pro ty dva lidi. Co když si hypoteticky, nějak nevycházím z žádných <laughs> <laughs> reálných situací, žena teda může samozřejmě mít vyšší plat, bude to lepší pro tu rodinu a zároveň bude tím lepším rodičem, který bude jako vychovávat to dítě mnohem líp než ten muž, tak se dostáváme jako do špatné situace zase z úplně opačného úhlu pohledu možná. Ne? ne? Ty asi nemyslím, že se, nemyslím si, že uh, je vůbec jako adekvátní na to nahlížet způsobem, že někdo je lepší rodič než ten druhý myslím si, že oba rodiče jsou jako stejně dobrý a že naopak je potřeba dát obou těm rodičům možnost mít dostatek času na to a rozvíjet i kariéru, i se věnovat tomu dítěti a mít hlavně tu možnost si to nastavit nebo si vybrat. V případě, že se, se domluví, že ten muž chce zůstat doma, tak by bylo fajn, aby byla ta, ta rodina, jako ta jednotka podpořená, tak, aby, aby to bylo možné je předtím nějaký kulturní vzorec asi to, že se to moc jako neděje dosud, že by ty muži chodili na tu rodičovskou dovolenou. Nebo... To, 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 no, formálně tak, to možný ano. je. Že jo? No, formálně to možný je, ale tak samozřejmě uh, jednak je zatím, uh, zatím dlouhý nějaký jako historický vývoj a tak je zatím to, že um, žijeme v době, jaký žijeme a peníze jsou důležitý a samozřejmě ta ekonomická situace hraje roli. Takže samozřejmě Rodina potřebuje peníze a pokud ten muž vydělává víc, tak se nabízí to, že bude vydělávat peníze, protože aby muž zůstal doma s dítětem a žena šla vyučovat jako odborná asistentka na univerzitu za, nevím, jaký je teď tabulkový plat, ale myslím, že nebude úplně valný, tak si nemyslím, že to je něco úplně reálného pro tu rodinu. Já se omlouvám, teď jste se dostali opravdu hluboko až na dřeň, ale mě se stýská po albíně Dratové. A ještě jsem se chtěla zeptat, jak jsi mluvila před chvílí o tom, že nahlížíš kriticky na té osoby, které zrovna studuješ. Bylo něco od albíny Dratové, a já tuším, že bylo, co v, to v tobě vyvolalo nějaké negativní překvapení, údiv? Něco, kdy jsi zřekla, no tak teda, s tímhle já opravdu nesouzním. <laughs> A tak, něco šokujícího. Já <laughs> bych jako neřekla, že to bylo šokující, ale pro mě to bylo překvapení, když jsem se začala tady tímhle, touhle tou oblastí zaobírat. A možná je ještě dobrý do toho kontextu dodat, že jak jsem mluvila na začátku o tom, že jsme se nedozvěděli o žádných ženách, filozofkách během toho studia, tak já jsem jich v těch archivech napočítala třeba 20 až 30 za první polovinu 20. století, což je podle mě docela fakt takové velké číslo. Samozřejmě záleží, jak definujeme filozofka, jak definujeme věnovat se filozofii, co to znamená, což je o to těžší v době předtím, než ženy mohly studovat na univerzitách, protože se nemůžeme zaštítit tím formálním vzděláním. Ale, takže se bavíme o nějakém jako větší množství žen, na který je podle mě dnes nahlíženo, nebo si to představujeme tak, že to byla nějaká jako první generace tedy feministek, že to byly nějaké jako sufražetky, co držely transparenty s nápisem Puste nás na univerzity, my chceme být docentky. A, a takhle to není. A jako já to považuji za jednu z velkých výzev tady svého doktorátu a toho svého zkoumání. Vlastně um, trochu zkusit uvízt na pravou míru, jak to tyhle ženy měly s takzvanou ženskou otázkou. A to je například něco, Protože se bavíme o ženách větkyních. To nebyly ženy političky. To nebyla Františka Plamínková, která buší na dveře a křičí puste mě do Senátu, jak chci hlasovat tady v těch volbách. Tak to, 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 nebyly tyhle ty větkyně. Ty ženy, o kterých my tady mluvíme, ta první generace doktorek, docentek, to byly spíš individuální osudy žen, které se snažili probít tím mužským prostředím. A Uh, je podle mě milná představa, nebo jako je milný nazírat na ně uh, hlediskem dnešního feminismu. Uh, protože oni nebyly aktivistky, to, to byl prostě individuální boj za vlastní emancipaci. A uh, možná i nějaký apel na studentky, které měly pod sebou, že jak se chovat jak vlastně usilovně pracovat, aby se jim podařilo třeba takovou kariéru udělat, ale nemůžeme nahlížet tehdejší ženy a očima dnešního feminismu a to si myslím, že je chybný je označovat za feministky v dnešním pojetí slova smyslu, protože to bylo něco jiného. A to, co třeba pro mě bylo překvapivé, a když jsem četla Deník Albíny Dratový, um, byla pasáž a to opět svědčí o tom, co jako tady říkám celou dobu, že to prostředí bylo konzervativní, což znamená, že i ty ženy byly konzervativní. A, takže ona zastávala nějaké jako rozdělení mužských ženských rolí. A ty její přednášky, ačkoliv byla bezdětná, byly o tom, jak vychovávat děti, jak by žena správně měla vychovávat děti. A, a byly absolutně jako genderově stereotypní, to, to nebylo žádný jako moderní feminismus. Můžu jenom a teď drze do toho skočit, že mám tady fotografii Albíny v kuchyni, není v laboratoři, je v kuchyni ano. v zástěře, kdo se bude dívat na video, tak ji uvidí. A, a to je vtipná historka, protože to je Albína dratová na kurzu váření vážení, kurzu vaření vážení. vážení. A, Protože Albina Dretvová žila celý život se svojí maminkou, která potom, když umřela, tak maminka se o ní starala, ještě asi jako do jejího věku, třeba jako 40 let tak Albína Dratová zjistila, že se u sebe vlastně neumí postarat, takže aby byla schopná se uvařit, tak se přihlásila na kurz vaření. A to je prosím fotografie z kurzu vaření. To skvělý. <laughs> Já ji ráda používám, protože si myslím, že to jako demonstruje to, o čem se tady bavíme. A ten úryvek z toho deníku, který mi uh, připadal možná trochu jako šokující, na co se narážela, bylo to, kdy... Uh, Ona uh, popisuje situaci, kdy za ní přišla jedna ze studentek a stěžovala si, že se jí na ulici stalo něco, že jí někdo obtěžoval a měl na ní nějaký, uh, nějaký slovní narážky. A Albína Dratová k tomu uh, si ve svém deníku, o kterém můžeme si říkat, jestli si myslela, že si ho někdo přečte nebo nepřečte, ale přečetli jsme si ho, uh, píše uh, jako odpověď, uh, mně se nikdy taková věc nestala, takže takové věci se ve společnosti nedějí. Hmm. A přitom to byla hezká žena teda, tak ukážu ještě Albínu za mladé. Hmm. Ona byla uchvatná. Ona byla úplně uchvatná a i tehdejší muži a z ní byli zřejmě velmi unešení. O to víc smutný je, že, že si myslím, že a nikdy neměla mužského partnera po svém boku. Byla to jako její volba vyloženě, protože byla tak pohlcená tou prací? Mm -hmm. To je asi dobrá úvaha a, a, myslím si, že se to hodně vydává tímhle směrem. A vlastně jako celý tý celoživotní heslo bylo pracuj, pracuj, pracuj. <laughs> a, a, ona vlastně už v nějakých jako 20. letech byla rozhodnutá, že děti mít nebude, že jejím dítětem je ta práce. Ale to zase opět musíme dát do kontextu a vrátila bych se k tomu učitelskému celibátu. Pořád se bavíme o období extrémně konzervativním, kdy ty ženy ani vlastně nenapadlo, protože většina těch vystudovaných žen končila jako středoškolský profesorky nebo jako učitelky nebo jako knihovnice. A, takže stále před tou volbou a vlastně po těch letech, staletích toho historického vývoje, vlastně ty změny nepřicházejí tak revolučně, že se zruší nějaká sbírka zákonů a, a ženy najednou jako revoluce. Jo. To tak možná funguje u volebního zákona, ale ne u něčeho tak konzervativního, jako byl ten učitelský celibat. Takže bylo to její rozhodnutí, ale záleží do jaký míry. Ale i v té tý... O osobní rovině je to heslo pracuj, pracuj, pracuj té albíny asi není něco, čím by jsme se měli inspirovat, protože se jí ta práce možná stala osudnou částečně a možná i z tohoto důvodu ten její příběh není úplně veselý. Tak je tu něco naopak, čím ty se inspiruješ tou albínou nebo čím by se měli inspirovat dnešní lidé? Mm -hmm. Já si jinak myslím, že toho zlo pracuji, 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 je dobrá inspirace, protože žijeme v jiné době a, a, a myslím si, že nějaká jako soustředěná práce, kterou ona předváděla, a je dneska jako velmi chtěná. Ale a, co si myslím, že, že je třeba inspirativní, je nějaká její touha po, po originálnosti. Nepřijímat myšlenky někoho jiného, ale, ale zkusit... A, Myšlenky interpretovat a převést je do nějaké vlastní filozofie. Takže to třeba v tom já spatřu jako, jako velký přínos. Dobře. Tak jo. A na co bych se chtěla zeptat, je tvoje cesta do České televize. Jak se stane, že doktorantka začne pracovat ve spravodajství České televize? Mm -hmm. <laughs> ta cesta, ta cesta byla, byla vlastně docela jednoduchá. A, a spočívala v tom, že jsem si během doktorátu filozofie říkala, že by bylo možná dobré vykročit z toho filozofického ranku a podívat se do reálného světa zaměstnaných lidí. A, a z nějakého důvodu mi mi Česká televize připadá jako, i po těch letech, co tam pracuji, jako instituce, a, kde je skvělý získávat první pracovní zkušenost. A že to je instituce s dlouhou tradicí, která je založená na důvěryhodnosti, a hlavně co se zpravodajství týče. A, takže to pro mě byla vlastně tehdy i pocta, že jsem se jako doktorantka filozofie mohla dostat do zpravodajství České televize, protože to spolu nemá absolutně nic společného. No, ale jak se to dá zvládat, doktorát a práce v České televizi? Není to náhodou heslo pracuj, pracuj, pracuj? <laughs> <laughs> je to heslo pracuj, pracuj, pracuj. A, a oba dva jste, jako, že tak z ty jsi doktorantka, Honza je hotový doktor, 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 doktor. A tak víte, že jak náročný vlastně je ten doktorát zvládnout a obstát, hlavně jako třeba sám před sebou. To je snad nejhorší v tom všem. Zvlášť když do toho působíte někde, kde to nemá vůbec nic společného s tím, čemu se věnuje ten váš doktorát. Takže tohle je uh, třeba pro mě jako extrémně náročný, oddělovat tyhle ty dva světy od sebe, protože je potřeba od sebe oddělovat uh, z různých důvodů. A doufám, doufám že, že moje doktorantské úsilí uh, bude mít úspěšný konec ty se spojení úplně zavrhla, ale přeci jenom není tam něco, co by se dalo jako propojit mezi tou prací v televizi a tou vědeckou, vědeckou výzkumnou činností. Nebo o co se snažíš, budeš snažit možná? já si myslím, že fakty světy jsou odlišný. Že to zpravodajství je rychlé, rychlý, faktický, není úplně promýšlivý, to je informování. Zatímco ta filozofie, historie je naopak jako disciplína, na kterou se musíš hodně zamýšlet. Uh, vyžaduje to nějaké jako soustředění a dlouhodobější usilovnou práci. Um, co by v mojí konkrétní pozici třeba já v tom vidím jako průsečík je to, že mým úkolem v české televizi uh, je uh, jak jako přispívat k mediální gramotnosti veřejnosti, což znamená se hodně potkávat s lidma a hodně s nima mluvit. A mluvit s nima s rozumitelným jazykem. I tu televizi. Představovat s rozumitelným jazykem, vysvětlovat, co to spravodajství dělá proč to dělá, a jak to dělá, jak pracuje s informacemi. A to je možná ten průsečík do uh, toho pole filozofie, uh, u který já pořád trvám na tom, uh, že pokud má filozofie přinášet něco pro dnešní dobu, tak to musí přinášet s rozumitelným jazykem. Dobře. Dobře. Pavlíno, děkujeme za tvoji návštěvu u nás ve studiu a vám, milí posluchači, děkujeme za přízeň. Tento a další díly, které jsou součástí fakultních podcastů, naleznete na Spotify a SoundCloud pod hlavičkou Podcasty UEP. Nezapomeňte nás sledovat také na sociálních sítích, jako je Facebook, přírodovědecké fakulty, Instagram, LinkedIn, YouTube a také na stránce Science UEP. Těšíme se na příště. Ahoj. Ahoj. Děkuji za pozvání.